Pozor! Tentokrát to bude běho úspěšně. Košík 6,86. Poraze svoje 12,25. Ale rozdělovač 17,80. Ale řekl bych, že si asi spletl značky. Tady máme problém s rozpojeným Bčkem na rozdělovači, ale chtělo by to dokončit, kluci. Jde vám o body. Tak jdem šup. Diváci vám tleskají. Na rozdělovači máme čtyři sice, teda tři vývody a jsou tam tři hasiči. To je úžasný. Tak a voda nám už letí rozdělovačem. Prouda na místě.